No, ale počkat, jako jací znáci to nechápu, já vždycky myslela, že když jdeš na košt, tak si dáš jednu decovku, druhou decovku, třetí, čtvrtou, pátou a potom o sobě nevíš a pak je ti maximálně tak špatně, tak jací tam možná být znáci. Verč, to chlapi přijdu, ty jsi katalog. Hoď. Skleničku. Jdu za chlapem. Přijdu, podívají se pěkná děvčica, tam nalévá víno. Přijdu, ona jim naleje, zatočí a přivoňají. Já to nevydržím. Prknu to do sebe. Hmm, to jsou znáci. Stojí, krče, píše, píše, víno nalévá. Oči černé, uplakané, šátkem utírá. A co plačeš, co naříkáš, jak ty budeš má. Až kukačka na Vánoce třikrát zakuká. Není suja můj šohajku taková hlubá. Však kukačka na Vánoce nikdá nekuká. Vám Bůh dobrý, vám Bůh mocný, všecko může dát. Aj kukačka na Vánoce může zakukat.